Znova jsme tady ve hře Dark Lady. Tak jo, jdeme pokračovat naší part 3. Tohle může být konec naší hry, anebo bude mít i part 4. Tak to dneska uvidíme. Připravený 3, 2, 1, teď. Tak jo. 3, 2, 1, teď. Stupnice životnosti lodí zobrazuje vlevo nahoře. Pravým tlačítkem střílí na nepřátele. Ovládání lodí použijte levý joystick. Tak jo, to je level 1. Takže myslím, že ji nemáme toto. 4. O ne, to nejde dobře. Já to ve hru dobře neumím. Tak omlouvám. Tohle hra je opravný. Umlouvám. Tak jo. To já neumím. Mluvám se, já tohle hru dobře neumím. Tak jo. Tak jo. Já nemám moc těchto. Proč jsem v tomhle stíhře? No, víte. Need more jam.
Jo, tady máme bosa. Tak jo. Nazdár, chceš mít? Konečně! Už jsme v Marsu. To byl celou dobu byl Dark Brittle. Jež to nevěřím. Aspoň jsme se tady konečně dostali. A výborně, dneska jsme vyhráli taky hru. Tak jo, jdeme před nabídkou. Tak jo, podívá se, co dneska dostaneme. Den 2, 3 baterky. Jestli se vám dnešní krátký video líbil, nezapomeňte dát like a odebírat. Ahoj.